Každopádně jdeme na to, finální boss fight téhle té hry, dámy a pánové, je tady. Hop, to bude sranda. They promised me so much. Oj, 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 co to je? Aj, aj. Ten je roztomilý, jejo. Tak pojď. Tak pojď, poslední boss fight téhle té hry. Tak Spider Mastermind. Myslím si, že se jmenuje tenhle ten boss. Tak počkat, jak to tu teda bude probíhat. Oh, oh, oh. Trošku odstřelovačky, pozor teďka na to. Tak, sklopy, tak. A dobré, to jsme mu sebrali možná trošku víc, než asi očekával, chlapec. Moc se mi to trošku přehrálo. Tak, oh, oh, oh. Tak, dej mi životy, kamaráde, dej mi životy, oh, co to je, co to je? Nějaké miny. Oh. Tak, raketky. Tak teďka toto. No nejlepší asi bude podle mě. Pěkně, pěkně, to jsem mu pěkně trefil. Tak, sweet. Ty bude, kdybych to dal na první pokus, tak to bylo. Protože tenhle ten boss fight je asi pro mě nejtěžší ze všech těch boss fightů. A mě jak on začne dávat tu elektřinu. Ou. Tak, životy, životy, jak to? Jak to, že jsi mi nedal životy, chlapče? Dej mi životy. Okamžitě mi je dej. Tak, sweet. Tak, trošku ti podrtíme mozeček. Trošku smícháme z vajíčky a bude z toho luxusní oběd. Teďka uteč, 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 uteč. Bude z toho dobrý nedělní oběd. Tak, sweet, dobrý. Oh, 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 teďka dělal elektřinu. Tak já ti zase trošku vydrtím mozek. A mohli bychom dát i tohleto. Ne, on mi zrovna utek, to je parchant. Tak, Big Fucking Gun jsem teda naprosto prodrval. Oh, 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 vyskoč, vyskoč, dobrý. Ne! Tak, dobré, ale teď mám málo životu, dej mi životy a sakra. Tak to se mi vůbec nepovedlo. Život, život. Tak počkat, počkat. Ne! Ne! Dobré, dobré. Mám málo životu, ale mám málo životu. Zase mi zdrhnul do prdele už. Nemám raketky, aha, nemám raketky. Jste klej, pozor, ne! Tak životy, životy! A kurva, už to vypadá se mnou špatně, už to vypadá se mnou špatně! Teďka už to fakt docela rozhoduje. Ne! Ty vole, 16 životů, zase mi zdrhnu. Tak to se mi zase úplně nepovedlo. Elektřina, elektřina! Ty vole, teďka se bojím, že tady vyjdou na mě ty podláky. No! Ty vole, já to seru. Ach jo, no, tak potom už ta druhá část, kdy už mu to tak klesne pod tu půlku, tak už to začíná být zábavné s ním. Ty vole. To už potom člověk nestíhá. Tak. Tak teda doufám, že teďka už mi to vyjde. Opravdu mě docela dost vydrbával. Chlapec. Protože...
Když jsem po něm mrdnul granát, tak mi před ním uhnul, ten mi ani nedoplnil životy, tak dám trošku siege modu. On totiž uhýbá, no, takže když dáte... Tak já bych si tu gauzovku měl trošku nechat. Tak. Tak teďka zdrhat, protože on po mně bude střílet. Tak dobré. Tak doufám, že nebude elektrizovat. Drž si odstup, kámo, drž si odstup. Tak teďka tu po mně nahází miny. Nebo co to má za vybušné pičovinky. Tak zatím si docela držím i život. Počkej, ty jsi mi přehodil? To nechci, já chci tady... Detonating, ou. Tady si ti trošku podrtíme mozeček. Jako ono je to docela záhul. Hej, ne. Počkej, týka mi trošku obral o životy, Parchant. Ne! Svině ta strana, bo, tady to je fakt nejhorší boss fight v této hře. Opravdu to stojí za to. Opozor, nebude dělat elektřinu, ne. Tak, dobré, teďka co na něho? Tak životy. Super, a teďka pozor, co on bude dělat. Tak, bího. Dobré. Ou. Tak, hoď mu tam trochu ten. Ne, zase mi uhnul, ty vole, zase bych kvaking dám úplně na hovno. A kurva. Tak pojď kámo, pojď. Ty vole, a zase mi uhnul. Vole, to už není možný, fakt. Už asi po desáté, co mi uhnul. Teďka mi dal zase docela slušnou sodu. Nabíjej se, nabíjej. A teďka pozor. Teďka. Ty vole, musím to tady nějak popřeskakovat. Ne. Ne! Ty vole, to si děláš, prdel. Bože. A tady to je taková pičovina. Tenhle ten boss fight. Tak jo, no, tak ještě jednou. Tak ještě jednou teda, dámy a pánové, tady s tím doufám, že teda naposled už. Dáme ti trošku siege modu. Super, to se mě trefil. No a zase uhnul, super. Ty vole, to je takový Parchant. Pozor, teďka sklonit. Tak dobré. Tak já si vezmu pár... No, super. Pozor na to. Vyhnout. Tak, dobré. Pozor. Mini. Tak, dobré. Tak, dáme ti trošku... Ne. Takže bych použil Big Fucking Gun na tebe. Svině jedna, tak počkej. Pozor. Tak, teď on ze stran tady na mě hází. Svoje miny. Ty vole, toto je docela solidní masakr. Tak už nemám... Náboje do gauzovky, ty se teďka docela hodili. Tak životy.
To tačák. Takže bych teďka vzal Big Fucking Gun. Tak pěkně, ty jsem mu odjebal tu elektřinu. Tak životy, životy, životy ke mně. Pozor. Dobré. Bylo dobré, tak vždycky jak on začne dávat tu elektřinu. Ještě než toto. Tak mu dát Big Fucking Gun. Ne, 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 ne. Ne, dobré. Tak, se povedlo, a počkej, kolik máme ještě to Big Fucking Gunu? 0-0, čistá 0, takže bych si potřeboval tam zajít po ten náboj, nebo kde on je? Ne, elektřina, ne, vlastně ne, on dobré, teďka, ou, ty vole, co to bylo? No a teď jsem se tu seknul nějak, ou, aha, on mi zaskočil tady do cesty, ou, elektřina, elektřina, a já mu, ou, teďka do prdele. Ne, ne, ne. No, a jak dlouho ještě tu elektřinu budeš dělat? Tak, dobré, dobré. Tak, dej mi životy, kámo. Tak, dej mi je, super. Ne, zase elektřina, zase elektřina. Ano, zase elektřina, super. Tak, sweet. Ne. Ty vole, kolikrát tu elektřinu budeš dělat, kámo? Ne! Pozor, pozor! Ne! Uf, ty vole! Tady toto mě tak sere, tady tahle elektřina. Tak, životy, životy, ne, další elektřina! Ne! No ty vole. Tak teď vůbec nevím, jak jsem to přežil. Tak, dobré. Gauzovka, chybí mi gauzovka, potřeba bych gauzovku. Zase elektřina. Ne, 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 ne! Život, život, život. Ještě život. Ne! Život, život, život! Už ho skoro mám, už ho skoro mám! Tak, pojď! Ty vole, on mě ještě zadrbe, já už to vidím, že on mě zadrbe! Už cípej! Ne! Dobrý, teď jsem se tomu vyhnul. Tak gauzovku už tě musím dojebat. Už tě musím dojebat, kámo. Tak. Sweet. Poslední rána. Tak, konečně. Dámy a pánové, mám to. Mám to. Finální boss fight je u konce. Tady tenhle ten parchant. Je poražen. A já si jdu trochu zjištět naposledy zařádit. Prjebej mu tam ten Big Fucking Gun. Boom. A je to. Ten sladký konec je tady. Just shut it all down. Without Argent Energy, it will be worse. I don't expect you to agree.
am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice. Rerouting tether coordinates complete. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Until we see each other again. Tak vidíte sami, že s náma trošku Samuel vydrbal, ale tak to nevadí, protože nejspíš bude určitě, nebo nejspíš snad bude Doom 5. A myslím si, že tenhle ten díl Doomu se opravdu vydařil, je to opravdu skvělá střílečka, opravdu skvělá akce v tomhletom Doomu. Myslím si, že pro mě určitě to je hra roku, protože na co jsem čekal, to jsem dostal. Dostal jsem ten úžasný gameplay. Tu úžasnou akci, kterou jsem očekával, která vlastně měla být. Když si určitě dohrál Doom 1 nebo Doom 2, tak určitě na tohle to vzpomíná. A myslím si, že Doom 4 v tom pokračuje, takže za mě uchvatná hra. Uchvatná hra, říkám, hra roku aspoň pro mě. Myslím si, že je lepší hra už tento rok. Teda samozřejmě mluvím za sebe, jo. Mluvím za sebe, protože samozřejmě každý má rád něco jiného, někoho takové hry nebaví, někomu se to nelíbí, ale já osobně jsem si to užil, bylo to úžasné. Prohrál jsem to už asi po čtvrté. Vlastně teďka, když jsem to natáčel, tak to bylo po čtvrté a i teďka mě to neskutečně bavilo, ta akce, a bylo to, říkám, je to úžasná hra, ne? Úžasná hra. A kdo ještě nehrál, tak samozřejmě velmi doporučuji tuhle tu hru. Teďka myslím ještě na Steamu, teď momentálně, protože teď probíhají samé ty akce, že jo, Black Friday a takové blbosti. Takže teďka na Steamu, a nevím, jestli se to přesně spojuje s tím, ale teďka na Steamu to myslím stojí 20 euro, co jsem se díval. Takže to je docela dobrá cena za tuhle tu hru. Takže rozhodně, kdo ještě nehrál, tak neváhejte a určitě do toho jděte, protože Doom je prostě super, no. Víc k tomu asi nemám co dodat, protože bych se stejně forem opakoval. A hodnocení bych tomu dal asi 9,5, možná i 10 bych tomu dal, protože já všechno, mě všechno na té hře vyhovovalo, že jo, všechno mi přišlo super. Ať už ty glory killy nebo další ty zbraňové módy a vylepšování obleku a samozřejmě ta akce a grafika taky je úžasná, takže no 9,5 bych tomu dal a to je asi tak všechno, tak jo. Tak přeskočím to, i když ty ukázky jsou to, a myslím si, že bych to mohl ukončit, dámy a pánové, z tohleto video. Máme dohraného Dooma a můžeme se vrhnout na další hru, teďka vychází Watch Dogs 2, takže to mám v plánu natáčet, už to mám objednané, takže příští týden bych to měl do a vlastně 29. to oficiálně vychází, takže bych to chtěl natáčet. Mělo by to být v češtině, takže to je super a těším se na to, jsem na to velice zvědavý, takže uvidíme. Každopádně děkuju vám moc za shlédnutí, za případné lajky a komentáře, případný odběr. A budu se na vás těšit samozřejmě u Watch Dogs 2 nebo třeba u Mafie. Mafie, ježiš, co já to kecám do blbosti. U FIFA. Mafii bych si nekoupil. U FIFA. A uvidíme, třeba ještě nějakou hru přidám a začal bych natáčet. Uvidíme. Tak jo, mějte se pekelně. Pokud možno, kdo ještě nehrál, tak si zahrajte Dooma, je to pecka roku a u dalších videí zase čus.